No potěž pámbů, zvolal s očima upřenýma naraněného. Stáli jsme nad ním dva byloši a jeho pátravý, lesklý pohled se nás obou zmocnil. Věřte mi, vypadalo to, jako když se nás chce v příštím okamžiku na něco zeptat v řeči, které budeme rozumět. Zemřel však a nevypravil ze sebe jediný zvuk. Nepohnul rukama ani nohama. Neškubl jediným svalem. Pouze v té poslední vteřině jako v odpověď na nějaké znamení, které jsme neviděli, na nějaké šeptnutí, které jsme neslyšeli, se strašlivě zamračil, čímž své posmrtné černé masce propůjčil nepochopitelně zlý, utkvělý a hrozivý výraz. Pátravý, lesklý pohled se rychle vytratil a zbyly jen prázdné, skelné oči. Dokážete kormidlovat? zeptal jsem se netrpělivě agenta. Zatvářil se náramně nejistě, ale přidržel jsem si ho za ruku a i hned pochopil, že ho kormidlovat přinutím, ať už to umí nebo ne. Abych se přiznal, až chorobně jsem si toužil přezout boty a vzít si suché ponožky. Je po smrti, zašeptal ten chlapík. Zřejmě to na něho udělalo nesmírný dojem. To teda je, na to se můžete spolehnout, řekl jsem a jako blázen jsem škubal tkaničkami od bot. A navíc si myslím, že pan Kurz už je touhle dobou po smrti taky. To pomyšlení na okamžik zatlačilo do pozadí všechno ostatní. Měl jsem pocit mimořádného zklamání, jako bych pojednou zjistil, že jsem usiloval o něco, co postrádalo jakékoliv podstaty. Větší znechucení bych byl asi necítil ani v případě, že bych celou tu cestu vážil výhradně proto, abych si s panem Kurcem pohovořil. Pohovořil s... Hodil jsem jednu botu přes palobu a uvědomil jsem si, že přesně na to jsem se těšil. Že si s panem Kurcem pohovořím. Učinil jsem podivný objev. Nikdy jsem si ho nepředstavoval, jak něco dělá, chápete, ale vždycky jen, jak přednáší. Neřekl jsem si v duchu, tak, teď už ho nikdy neuvidím, nebo tak teď už si s ním nikdy nepotřesu rukou, ale teď už ho nikdy neuslyším. Představat toho člověka, to byl pro mě hlas. Neznamená to ovšem, že jsem si ho nespojoval s nějakou aktivitou, což mi neříkali všemi tóny žádlivosti a obdivu, že nashromáždil, vyměnil, podvodně vylákal či ukradl víc slonoviny než všichni ostatní agenti dohromady, o tohle nešlo. Šlo o to, že to byl schopný a talentovaný člověk a že mezi všemi jeho schopnostmi dominovala právě ta, která vyvolávala pocit, že je skutečně přítomen. Jeho schopnost hovořit, jeho slova, dar výrazu, ten matoucí, vysvětlující, krajně exaltovaný a opovržení hodný, chvějivý prout světla, nebo snad jiný, falešný prout ze srdce neproniknutelné temnoty. Druhá bota odletěla za oběd ďábelskému bohu té řeky. Rome pomyslel jsem si. Tak. Je povšem. Dorazili jsme příliš pozdě. Je pryč. Zmizel i s tou svou schopností. Stačilo na to nějaké to kopí, šíp nebo klacek. Teď už toho chlapíka, jak těživ, neuslyším, jak mluví. A v mém zármutku bylo jakési zarážející, přehnané dojetí. Přesně takové, jaké jsem postřehl v lítostivém kvílení těch divochů v křovinách. Pocit větší osamělosti a bezútěšnosti bych snad nezažil ani tehdy, kdyby mě někdo oloupil o víru, nebo kdybych propásl to, co mi bylo v životě souzeno. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.